organizaci Celebo v Jižním Kivu v Demokratické republice Kongo. Byli jsme takovýhle student před rokem a dvěmi roky. A v minulosti postavili 8 dalších 28 vodních zdrojů. Jsme udělali asi pro 80 tisíc lidí a přijeli jsme se sem podívat, jestli to pořád funguje. Tak vidíte, že studna funguje, i když už jsme tady nějakou dobu neukázali, což je dobrá zpráva. Kromě toho jsme tady postavili kliniku se záchody, se sprchou, což je docela úžasný počin, protože se jede den a půl na motorce deštným pralesem, potom ještě jdete 3 hodiny, nebo 2 hodiny pěšky. Ti lidé, když se nosili pytle s cementem, tak chodili 3 hodiny, protože to měli těžší než my. A když jsme to včera vycházeli, tak jsme si říkali, že je to úctyhodné, co ti lidé tady udělali. S tím, že veškeré cihly, kameny a písek dali zadarmo sami, my jsme pomohli s cementem a se stavbou. Tady po tom mostě jsme přepravili 200 pytlů cementu a další stavební materiál na stavby kliniky, studny, prameny a další vodní zdroje, které jsme vybudovali nahoře v těch vesnicích. Teď to tady jdou akorát lidi, kteří nesou vakcinace a vakcíny do našich kliniky, které jsme postavili, takže je vidět, že to aspoň nějak funguje. Za sebe i za všechny tady ty lidi kolem poděkovat všem lidem, kteří přispívají, že nám pomohli tohle dílo zrealizovat. Myslím si, že to životu tady v té zapadlé vesnici v Koňském pralese hodně pomůže.